Série, ke které se dnes vracíme, měla na kanále dlouhou pauzu. Ovšem i film Harry Potter a relikvie smrti část první si zaslouží 7 momentů, které ze snímku nemůžete znát. V úvodu si ale dnešní téma musíme trochu upřesnit. 7. díl není rozdělen na 2 filmy náhodou, cílem totiž bylo vynechat co možná nejméně důležitých informací a událostí, které závěrečný boj proti Voldemortovi obsahují. Proto se i v tomto videu často nebude jednat o kompletně vynechané momenty, ale budeme se bavit i o scénách, které se na stříbrná plátna dostaly v upravené podobě. I když samozřejmě některé věci z knihy chybějí úplně, vždyť se během pár okamžiků přesvědčíte sami. Rozloučení s Dursleyovými. Harry dům v Zobí ulici mohl s přimhouřenýma očima považovat za domov, i když se v něm tak nikdy necítil. Kouzlo, kterým byl chráněn, však fungovalo přesně tak, že pokud se v něm nachází, je skryt před Voldemortem a nepřáteli. Zaklínadlo by však ztratilo účinnost v momentě, kdy dovrší 17 let, a proto se Fénixův řád rozhodl jej přerušit dříve a potraz domu odvést. I ve filmu můžeme vidět, jak dům opustí nejen on, ale i manželé Dursleyovi se synem Dudleym. Co se však už nedozvíme je, jak přesně se Harry s Dursleyovými rozloučil. Jeho strýc měl sice neustále obavy, že se chce mladý Potter jen zmocnit domu, a tak často balil a znova vybaloval věci, které měl odvést do skříše připravené Fénixovým řádem. Nakonec se ale i díky Dudleyho ochotě odejít, rozhodli uposlechnout a do auta se společně zbalit a odjet. Strýc se s Harrym nějak výrazně nerozloučil. Teta na něj sice upírala zrak, ale nakonec mu nic významného neřekla. Rodinou výjimkou byl tak Dudley. Harry si zprvu myslel, že šálek, který přede dveřmi v noci předtím rošlápl, byl poslední příkoří, které mu bratranec připravil. Při loučení však pochopil, že Dudley mu ho před dveře donesl z vděčnosti a změny pohledu na svého bratrance. Snad za to mohli Moskomorové, kteří Dudlanka napadli, ale jeho myšlení se změnilo a s Harrym si při odjezdu potřásl rukou a rozešel se s ním v dobrém. Dokonce si popřáli to, že se snad někdy v budoucnu uvidí. Tato scéna byla původně natočena, avšak z finálního snímku byla vystřižena. Na internetu je však stále dohledatelná. Tonksovi. O plánu dostat Harryho z domu číslo 4 už jsme lehce mluvili v předchozím bodě. A jeho cíl byl stejný v knize i filmu. Dostat Harryho do Doupěte. Ovšem postup ve filmové verzi je lehonce odlišný. Celá skupina 7 letců a stejného počtu Harry Potterů totiž neměla letět společně, ale rozdělit se a vyrazit po dvojicích na různá místa, která byla opatřena přenášedlem. To pak následně vedlo právě do Doupěte. Harry s Hagridem měli namířeno do domu Tonksových, rodičů Nymfadory. Tam se i přes veškerá příkoří dokázali dostat a tak se Harry seznámil s Tedem a Andromedou. Tu si Harry dokonce spletl s její sestrou Bellatrix a málem na ní zaútočil. Pak však viděl rozdíly mezi sestrami a pochopil, že ona se vymanila z protimudlovské rodiny, do které společně s Bellatrix a Narcisou patřila. Po krátkém rozhovoru a zotavení se pak Harry s Hagridem úspěšně přemístili do Doupěte a Tonksovi zůstali v jejich domě. Harryho narozeniny. Než měla vypuknout velká událost, kterou byla svatba Billa a Flair, museli v Doupěti oslavit ještě Harryho narozeniny. Ten je oslavil hned ráno tím, že byl konečně zmocněn běžně používat kouzla. Samozřejmě ho čekala kupa dárků. Od Rona dostal netradiční dárek, knihu s názvem 12 absolutně zaručených způsobů, jak okouzlit čarodějky. Od Artura a Molly obdržel hodinky, které byly tradičním dárkem k plnoletosti v kouzelnickém světě. Jinak dostal nový lotroskop od Hermiony, od Billa a Flair kouzelnou břitvu na holení a Fred a George ho zahrnuli produkty z jejich obchodu kratochvilné kouzelnické kejkle. No a třeba Hagrid mu přinesl váček z kůže z cvrčka, do kterého mohl skrývat i větší předměty, přestože byl na oko malinký. Nejhezčí dárek mu ale přeci jen dala Ginny. Asi nemusím rozvádět jaký. Jinak však Harry narozeninový den prožil s celou rodinou Weasleyových a hosty, Hagridem, Tonksovou, Lupinem a dalšími. Všichni se těšili, že společně ochutnají dort ve tvaru zlatonky, než tedy dorazil ministr kouzel Brousek a celou oslavu narušil, když přišel vypořádat Brumbálovu závěť. Bratránek Barney. Když někteří z vás zaslechli tohle jméno, možná se podivili, o kom to mluvím. Tohle krycí jméno totiž dostal Harry, když se účastnil svatby Billa Weasleyho a Flair Delacour. Ne, že by mezi hosty měli být smrtědi, nedalo se však vyloučit, že by se někdo po pár skleničkách šampaňského nebo ohnivé whisky prořekl, že tam slavného Harryho Pottera viděl. A tak mu před svatebním obřadem a hostinou přinesli mnoholičný lektvar s vlasem jednoho rudovlasého mudly z nedaleké vesnice. Počítali s tím, že se v záplavě Weasleyovských příbuzných ztratí, a to se také skutečně stalo.
Jinak byl však průběh událostí téměř totožný jako ve filmu, jen s tím rozdílem, že vybraným osobám se Harry představil, aby věděli, že je to opravdu on, nebo aby získali jich důvěru, jako v případě Elfia se dožete. I v knižní verzi však svatba skončila stejně, a to varováním z ministerstva a následným příchodem smrti jedů a útěkem hlavní trojice do Londýna. Kráturův příběh. Když Harry, Ron a Hermiona byli v Londýně napadeni dvěma smrtijedy, rozhodli se ukrýt v domě na Grimoldově náměstí 12, který dříve patřil Siriusovi a Harry ho po něm zdědil. S ním ale zdědil i skřítka, který před dvěma lety zachraňoval z domu, co se dalo, když památky na Blackovi vyhazovali členové Fénixova řádu. Ještě že to ale udělal. Hlavní trojice totiž pochopila, kdo byl tajemný RAB a že jim ukradný vitál by mohl být právě v domě. Rozhodli se zavolat skřítka, který potvrdil, že medailon skutečně měl. Krátura jim také posléze odvyprávil příběh o sobě a svém pánovi Regulosovi, který byl mladším bratrem Siriuse. Na rozdíl od něj ale opravdu držel rodinné tradice a byl proti mudlovsky laděný. A tak se v mladém věku přidal ke smrtijedům a pánovi zla. Ale brzy pochopil, jak pomílený byl. Utvrdila ho v tom situace spojená s jeho služebníkem Kráturou. Toho si totiž pán zla chtěl vypůjčit, aby si ověřil ochranu vitálu v jeskyni. Regulus svolil, skřítka vyslal s Voldemortem a nakázal mu, aby splnil vše, co bude chtít, a pak se za ním vrátil domů. A tak se skřítek plavil do středu jezera, tam vypil lektvar, pod který Voldemort ukryl medailonek, a pán zla ho nechal uprostřed jezera a předpokládal, že zemře v rukou neživých. Ti ho opravdu stáhli do ledové vody, když se chtěl napít, aby utišil účinky lektvaru. Pouto k pánovi ho ale z jeskyně dostalo, nemohl neuposlechnout rozkaz a nevrátit se, a jeskyně nebyla zabezpečena proti skřítčím kouzlům. Když Regulusovi vše vypověděl, znepokojilo ho to. A o několik dní později se skřítkem rozhodl vypravit do tajemné jeskyně. Nezanechal tam však svého služebníka, ale sám vypil lektvar a rozhodl se pro zisk vitálu obětovat. Poslal skřítka domů a nařídil mu vitál zničit. A sám v jezeře nalezl smrt a přidal se ke stovkám neživým viněm. Skřítek se snažil, ale nedokázal vitál zničit, a tak pořád zůstával v domě. Když ho členové řádu vyhodili, ukradl si jej pro sebe. Jemu ho však sebral Mundungus Fletcher a pak skončil u Dolores Umbridgeové. Ale to už je část příběhu, kterou jste ve filmu viděli. Nečekané setkání v lese. Při skrývání bojovali Harry, Ron a Hermiona nejenom se samotou, ale i hladem. Jídlo si museli opatřovat buď v nedalekých vesnicích, nebo tím, co našli v lese. Samota však byla ubíjející daleko více, a to proto, že neměli žádné informace z magického světa. Jednoho večera, který ve filmu neuvidíte, se však u jejich stanu objevila skupina osob, díky které se dozvěděli hned několik důležitých věcí a hlavně konečně slyšeli někoho dalšího. Lesem totiž procházeli další uprchlíci, dva skřeti a tři čarodějové. A dva z nich dokonce Harry znal. První zaslechl Teda Tonkse, později rozeznal i hlas svého spolužáka Deana Thomase. Třetím čarodějem byl Derk Cresswell, bývalý pracovník na ministerstvu, a k ním se přidali dva skřetové, Griphook a Gornook. Všichni tři kouzelníci byli původem z mudlovské rodiny, a tak se museli skrývat. Skřetové zase odmítali nové praktiky v Gringotově bance. Harry pomocí ultradlouhých uší vyslechl nejen tyto informace, ale i to, že ředitelem Bradavicích je Snape, že z jeho kabinetu se pokusili studenti, v čele s Ginny a Nevillem, ukrást Nebelvíru v meč, a proto se měl přesunout do banky. Tam je však jen jeho kopie, čemuž se skřeti smáli, jelikož to pochopitelně kouzelníkům neřekli. To byla pro trojici důležitá informace, protože v tu dobu po meči vlastně pátrali. Kromě toho také slyšeli, jak skupina spekuluje o tom, co je s Harrym Potterem a jestli skutečně bojuje proti Voldemortovi, nebo je ve stejné pozici jako oni a snaží se zachránit si holý život. To se ale většině této skupiny nepovedlo. Později byli napadeni a Ted, Dirk i Gornook přitom zemřeli. Červíčkova smrt. Osobně mě velmi mrzí, že se ve filmu neukáže Červíčkův neslavný konec, byť by tato scéna byla poměrně brutální. Filmová verze nám osud tohoto zrádce a smrtijeda vlastně nenabízí vůbec. Nebo alespoň ne v takové formě, jakou by měla být. Je pouze omráčen skřítkem dobím, padá na zem a do konce příběhu o něm už neuslyšíme. Červíčka však ve skutečnosti doběhla pomoc Voldemortovi, ale i Harrymu. Ron s Harrym se totiž pokusili probít ven ze sklepení Malfoyova sídla a museli se přímo utkat s Červíčkem. Ten však i díky síle v kouzelné stříbrné ruce dokázal Harryho polapit a měl možnost ho definitivně připravit o jakékoliv naděje na přežití. Harry však Červíčkovi připomněl, že je mu dlužen za život, když ho nenechal zabít Lupinem a Siriusem po jeho odhalení na konci příběhu třetího dílu. Červíčková ruka tak nečekaně povolila, jenže tímto zradil svého pána, který mu za oběť vlastní ruky věnoval kouzelnou stříbrnou. A právě ta ho popadla za hrdlo a začala škrtit.
ani hrubá síla obou chlapců, jejich pokusy o zaklínadla nedokázaly ruku zarazit a tak po několika sekundách červíček padnul na zem bez známek života. A tak skončil zrádce a zbabělec Petr Pettigrew. Já doufám, že se vám dnešní video zaměřené na 7 momentů, které z filmu neznáte, líbilo a pokud ano, dejte určitě like a případně odběr, pokud chcete vidět další videa ze světa čar a kouzel. Budu rád i za vaše návrhy do posledního filmového dílu, protože i tam bych rád připravil 7 momentů, které z filmu nemůžete znát. I když to bude složité, přeci jen to rozdělení na 2 díly mi v tomhle dělá docela komplikace, protože je toho vynecháno opravdu málo. Nějaké změny se tam ale jistě najdou. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se uvidíme i u nějakého dalšího videa na kanále Cage Dragon.